Ahoj, tady je Mali. Dneska tu máme vědecký pokus s mandarinkou. Je to zajímavé, protože když máme mandarinku neoloupanou, tak se potopí nebo nepotopí. A naopak, když je to oloupaný, tak se to potopí nebo potopí. Právě to bude ten pokus, tak ho jdeme zkusit. Tak se to ukáže. O, vidíte, neoloupaná je nahoře a oloupaná je dole. Víte, proč je ta mandarinka neoloupaná je nahoře? Protože na té kůře jsou takové kapsy, kde je vzduch. A když byste si představovali, že tohle je balónek, tak když tam má ten vzduch, tak se nemůže potopit. Tak proto se nepotopila. Je to moc úžasný pokus, tak se určitě zkuste. A těším se na vás příště. Ahoj!